Ahoj, já jsem Matyáš, vítám tě na mým YouTubeovém kanále Matyáš Live. Mě tady trochu svítí slunko do očí, tak se trochu mračím. V dnešním videu jsme se rozhodli, že budeme něco sázet a budeme sázet kanadský a kamčatský borůvky, které jsme teďka koupili. Máme tady na zemi u sebe a jelikož jsem už dost línej člověk, tak vezmeme bagr. Já teda do něj budu muset dát nejdřív baterii a vezmeme bagr a vykopeme si proto nějakou drážku, nějakou díru, navozíme tam nějaký tadyhle kompost a něčím to zkusíme okyselit tu půdu, protože borůvky jsou kyselomilný. No a uvidíme, jak to dopadne. Tak jdeme na to! Tady jsou naše krásné sazenice, dvě klasické kanadské borůvky, možná tam je nějaký rozdíl mezi ranou a pozdní, nevím teďka. A tady jsou dvě kamčatský, ty jsou vlastně takový, jakože nepotřebují takovou kyselou půdu, ale jsou takový šešulky, takový, nejsou tak kulatý, no prostě. No a nějaký substrát na rododendrony, takže ten je vlastně dobrý pro tyhle ty potvůrky, protože je kyselej. Tak, jdem na ten bagřík, zkusíme ho zprovoznit, dát tam baterku, já jsem ho ještě po zimě nějako nepotřeboval, takže teďka bude taková první jarní výšťka s ním. Jdem se podívat, jak to tady vypadá. No, prostor pro baterii je teda úplně prázdný, tam bude tadyhle, vidíte asi, jak to tady máme. Tady jsou vlastně kontakty hozený bokem. Jo, a tady mám minus. Dobře, já podám baterii. Ale minus je vepředu. Potřebujeme, to je tady. Plus je vzadu. Zkusím mi tam nějako nasoukat. Já možná už se na to vykašlu, já vždycky vyndávám na zimu, ale možná už to dělat nebudu moc. Kontakt plusový. Dobrý. Tak teď to tam na něčem leží. Nevím na čem. Ještě vidím. Tohle tam vadí. Tak, ještě jednou teda. Přístup k penězům. Tady, takhle. Tak, teď si musíme kontakt dát, minus, plus teda tady. Tady spadne, bude celý. Tak. Level máš? Jo, už jsem ho vyhodil. Aha. Tak. Krytka. Tam asi ani dávat nebudu. Tak já si podám ještě klíček. Tak utáhnu tenhle kontakt. Kdyby. Tenhle. Zkusím, jestli tam pojede ta ráčnáta. Ne, tak musím postaru. Baterku jsem nabíjel, takže to by měla být, doufejme, nabitá. Vždycky fascinuje, jak oni všechno vytvoří a dělají k tomu takovýhle krásný přístup jak k penízkům.
Těším se, že si zase můžu zabagrovat. Hlavně jsem zvědavej, jak to pofrčí. Tohle je vlastně bagr JCB 84 nebo GTS 8014 a tak, tady dáme minusový kontakt. Hop. Ten už tady vymysleli lépe, takže tady máme takovou sponku. 8014, je to 1,4 tuny váha. Já vždycky říkám 1,5, ale přesně je to 1,4. Má to motor Parkinson, nějakých, teď nevím, jestli 12 kW, myslím si. A jakoby je ten bagr fakt, na to, že je takový jako malej, tak je fakticky docela výkonný. Zase jo, já nemůžu porovnávat s něčím, co jsem neměl, a tady to já bych potřeboval asi ještě vydržte. Tak, já jsem si podal rázový utahovák, takže si tady dotáhnu tu baterii. Tak, super. Tu máme. Každopádně já jsem s tímhle bagrem opravdu jako spokojený. Je to anglická výroba, je to GC Bože 8014. Co se týče jakoby porovnání s nějakým čínským, co se sem teďka hodně valí, lidi to hodně kupujou, tak nemám s tím úplný zkušenosti, ale asi za sebe bych řekl, že ta cena těch strojů je třeba 2x, 3x vyšší než ta za ty čínský, a asi to je i někde jako vidět. Už jenom, když se podíváte na ty odlitky, tohle je prostě, to je masiv. Jakoby to tělo toho bagru. Není to žádný plech, žádná plechová kapotáž, je to prostě všechno, jsou to odlitky. A to asi právě dělá i tu cenu, že jo. No, jinak říkám, tohle je úplně takový obyčejný bagřík. Nemá to ani roztahovací podvozek, je to spíše na takový menší práce, ale má to sílu, udělá to spoustu i větší práce, ale já to mám primárně na zahradu, na nějaký menší výkopy, na jezírka nebo na nějaký přípojky, ale i nějaký urovnání terénu, tak na tohle všechno mi ten bagr úplně krásně vyhovuje a stačí. No a dneska s tím vlastně jdeme sázet ty kanadský a kamčatský borůvky, tak i na to hodně používám, když třeba sázím stromy nebo přesazuju nějaký keře nebo i menší pařezy, když chci vytahat, tak se tohle všechno krásně s tímhletím dá. Tady to má odpojování a zapojování baterie, taky zapojíme a budeme to zkusit, jestli to teda naskočí. Necháme ho chvíli ohřát a pak bychom šli bagrovat. Tady to je taková kapsa, ani nevím. Tam je nějaký starý maják, to musím všechno vyházet. To je prostě bordílek. To bych mohl znovu udělat asi. Vzal jsem si lopatku, protože jsem objevil teda úložiště bordelu. Já jsem v kapsi nějakou nechodil, takže jsem to neřešil, ale když to vidím, tady trochu vyčistíme a dáme si tam něco potřebného třeba. Ty vodo. To je mazec, no.
já si myslím, že to bude dobrý. Máme to připravený, vyčištěný. Tak a zkusíme teda první start po zimě. No. Tak, má to imobilizér, to je důležitý, nezapomenout. Plyn, žavení, to pískání nevím proč prostě, ale budeme žavit trochu díl, protože to fakt stálo celou zimu. To je vlastně vydání letice. Tak. No, takže Bagřík naběhl, jsem rád a já ho teďka nechám chvíli vrčet a pak budeme kopat. Já jsem tady zakládal takový trávníček minulý rok, ale teď jsme se rozhodli, že tady dáme takhle ještě pás těch borůvek, takže tady musím vykopat nějaký lavor, kam dáme nějaký hnojivo nebo nějaký ten substrát pro ně a budeme je tady sázet.
Tak, máme vykopáno. Takovýmhle malým kocourkem jsme to všechno kopali. Takže takhle krásně jsme to vykopali a dáme tam ty kanadské borůvky a kamčatský. Tak jdeme pokračovat. Aby jsme to ještě ohraničili, tak sem dáme vlastně takhle prkno a to bude fungovat jako takový ztracený obrubník. Takhle nějako bych viděl představu, takže takhle. Dneska za to už bude další. Takže vlastně takhle rychle to máme hotový. Takovýhle záhon jsem tady vybudoval, nebo jsme, ne úplně sám, že jo, samozřejmě, ale takovýhle vlastně záhon. On to teďka jako není to začištění, jo. Tady tu štěpku, ale to pak veme sekačka. A vlastně dali jsme tady, nejsou moc vidět v té štěpce, dali jsme tady jednu borůvku, druhou borůvku klasiku, pak tady je místo, protože tady ještě přijde jedna, kterou teďka nemáme. Tady jsou ty dvě kamčatky a tady na konci jsme dali vlastně jeden rybízek a tady je malinký druhý. No, jinak trávník už mám letos poprvé posekaný, to jste viděli. Teďka vlastně tamhle tu broskvičku ještě zbytek štěpky k ní nasypu a
máme hotovo. Těším se na úrodu. Tak jo, já vám děkuju, že se díváte. A jestli vás to zajímá, tak dejte like, klidně pište do komentářů, co vás zajímá, já vám budu odpovídat rád a to je asi tak všechno. Mějte se fajn, ať se daří. Čau.